dámy a pánové, a dneska si tady zahrajeme World of Warships. Mám tady nějakou velice dobrou loď, jmenuje se Čekaně, Víten, nebo nevím, tak tady ještě máme Black Swan, to je malý linkata. A tady máme trochu větší, dal jsem to, je to dobrý, baví mě to, takže hele, můžeme jít do bitvy klidně. Jinak, mezi tím, než se nám to načte, můžete dát like, odběr a já myslím, že dnešní video bude perfektně povedený. Takže jo, hoďte se do chillu a budeme koukat na to, jak se fajtí. Jsem tady v tom dobrý, hele, máme tady, ne, jo, ok, to je chill. Tak hele, tady je naše oblíbená loďka, krásně nám to přes lajku, na detail. Tak hele, nechci to sice nějak občítovat, ale když si zapneme M, my jsme zelení, ano, a my si musíme dostat na červenou. Autopilot mode enabled. Místo, na vlajku. Tak. Tak. Action stations. My teďka nám vidíte, já vůbec nic neovládám. Já nic teďka nedržím, vy mě nevidíte, protože mám v kabinu. Ale, ok, teď naše mise jediná je míření. Šumíme, mě se moc strašně, jo, to je trest. Jinak, hrál jsem to a mám i trest za nesportovní chování. Dobrá, mám to. Ne, to bylo sranda. Tak, hele. Až se uvidíme se, až bude nějaká pěkná bitva. Ty vole, dobře mě. OK, uvidíme se, až bude nějaká pěkná bitva. Čuš. Enemy force detected. Hele, tak jsme tady. Chvilku to trvalo, ale čápka šmene. Jaj. Kamaráde, právě. A do. Čušeš, no. Kebabové škrty. Enemy destroyer sighted. Enemy cruiser detected. Tak jo, takové tady nemají nejmenší tušení. Co nemyslel jsem ho vystřelit, ale tak. Janí. Torpedo. OK, teď chill. Kde jsou torpeda? Do pí. Torpedoes dead ahead. 5000 mi to. Torpedoes dead ahead. Irko. Tečko. Jej, kámo. Teď zažiješ smrt. Torpedoes to port. Ty jsou. Confirmed penetration. Torpedoes to port. We're hull below the waterline. We're flooding quickly. Sakra. Hele, to byla moje první hra i dneska. Takže... OK, hodíme se do chillu. Napíšeme něco. Jdeme do další bitvy. To bude tím, že jsme nikomu nepopřáli žádný štěstí. OK. Mám tady kámoše. Velký závod. OK. Standardní bitva. Jejd. Harry, proč má konstruověra? Za prvý, že má healy. Za druhý, že má hodně děl. Ale můžeme si teoreticky spočítat.
Dělo. Druhý. Třetí. Čtvrtý. Plně. Tentokrát udělám trošku jinak. My jsme tamhle, my jsme teďka ve svý zóně. Ale ještě udělal, že pojedeme. Autopilot mode enabled. Kdybych jel vlastně takhle a celý bych to objel, teď bychom se podívali na krásný hoře, cože? Autopilot mode disabled. Okay. Autopilot mode enabled. Ne. OK lidi, teď je to docela dobré. Uvidíme se, až zase tady někdo bude. Čus! OK lidi, hele, našli jsme cápka. Teď doufat jenom... OK. No za chvilku dojedem do destinace. Hele, tam, co kdybychom ho přespravili? Překvapili trošku. Tak třeba... Nějak. Mění kanál. Napíšeme krásně. Tak. Let's give them a hard time. Tak to by můžu. Torpedoes, dead ahead. Torpedoes to starboard. Chill bro, počkej. Torpedoes to starboard. Torpéda na mě šli, ale teď. Chill bro. Chill bro and chill bro. Kámo. Vězte jak to má. My mu bereme víc. Tak my už šli. Čápu, kámo. Jej. Máme, někam. On ne, my máme jedno. 1100, tak to byl totální Brexit, lidi, viděli jste to, jak tam běhlo to číslo. Tak to byl totální Brexit. Schválně napište do komentářů, 1700, schválně napište do komentářů, jestli se mám do příště zlepšit nebo zhoršit. Protože jak asi vidím, tak se zlepšit. Ne, nic. Tak jsou hrozný pořád stejně. Už můžeme asi nabrat. Tak hele lidi. Už jeme já myslím, že to je jako pro... Oh no lidi. Hezký bude. Tak hele lidi. Teď je nuda. Ozvu se vám. A cíla. Čus. Je braško. Jsme tady. Hele, my už jsme začali zbývání tečů. Destination reached. Autopilot mode disabled. Je bráško, kolik jsem to dělal na extrémním jsem. Takhle, teď řídím já. Klikám na Ačko. Ví, takže to tam laguje trošku. Tak to dělám já. Dejte minutku. Zkusím přiblížit ten víc. Slyšíte to? Slyšíte to? OK. OK, tak. Vytočí. Victory is in sight. OK, tak to jsme chill, bráško. A mě neubrali ani jedno HPčko, tak to jsme jako docela dobrý borci. Yes, you win. Kámo, you win. Victory is in sight. Dotočit trošku, celíme se na vítěz.
ty lidi. Easy. Yes! Let's go, bráško! Vítězný výstřel, bráško. Easy. Easy win. Prostě tady o nic nešlo, stačilo se jenom vyhnout, ale. Jinak, kdybyste si tohle chtěli zahrát a máte tohle růžový, to znamená, že jste měl nějaký trest prostě. Hele, já jsem dal nějakou poškožení 4000. Tak to jsou totální brexy, říká. OK, zpět do přístavu. No a lidi, napište do komentářů, co jakou loď z těch mám vybrat. Já myslím, že se budete mít velice dobře, že mi napíšete do komentářů, jakou loď si mám z těch všech lodí vybrat, případně nějakou challenge s těmi loďmi. No a doufám, že se vám dnešní video líbilo, doufám, že dáte like a odběr. No nic a uvidíme se příštího videa z World of Warships nebo něco jiného. Tak čauky, bro!